Roáč.cz, jako by prostě bez nick, what do you mean? Priest, takže Rux, je to Rux. Já ostan do. Rux si přece teďka převáděl, ne? Nebo někdo si převáděl. Jakoby lidi v CZSK, no CZS. CZ v Niku, to je cancer? Já si taky myslím, že to je rakovina, mělo by se to vyhladit. Korelas prostě, ty vole. To tam mrdne nejde předu zezadu, to se s tím nesere. Ne, počkej, kdo to byl, kdo psal teďka na Facebook, jestli mu převedou z Twinstaru, kde najde převody z Twinstaru na ofi postavy. Já měl prostě z Čech, než jsem dostal rozum, ty kráso. Tak jo, týká ale vážně, co jenom za questy. Za Mabel. Koukám, že se, já počkej, asi jsou vycraftit nějaký věci, že? Fakt? Jakoby total cancer, mít něco takovýho. Jinak nedívte se toho, že to mám na baru moc, to je prostě TBC, no. Tady to moc. Jestli chci něco vycraftit, mám strašně moc copper barů prostě. Ne, smyči. Smyči k nám joinu dneska. Že včera prej lívnul expost. No prej. Včera lívnul expost. Chybila mi ta hudba. Ta hudba je čilíček, no. Nemám co craftit. Dáme bracery. Co myslíte? Proč jsou tři skilly? Jsou tři skilly. Uprosli. Nebyl nějaký kikanec? Proč Ali? Protože mají super questy, korelasy, a stejně je to jenom for fun, že jo? Ne, prej to lívnul. Že prej na něho byl Tereza moc cancer. Tak to prej lívnul. Že prej prostě lívnul raid, lívnul guildu. Lívnul Facebook grupu. Lívnul prej život. Ráž dělá profesor v roce 2019, jakoby true old school, ne kámo, true old school. To je true old school, dívej se prostě na ten full copper set, co mám na sobě už, vole. Dívej se na to. Prostě legy, boty, všechno, jedeš. Nedá se to ukončit ten rytem, jasný no. Jakoby včera před resetem IDčka, tak jakoby tam musel být nervičky už trochu no. No to muselo už jet. Už, tak nejmnou expo. Nebo aspoň to říkal prej. No, přesně ten to říkal. Je ta sekerka? Kde je ta sekerka? Já jsem slepý. Hodně vysoko míříš. Hodně vysoko, tady je. Nemám ladr. Mám peníze by byly na to. Protože to je Claymore, já nechci Claymore, já chci tohle. Já, Malachite. Máme, ale. To chci. Ale to je jakoby. Jinak děkuju Stando za ten follow, vítej. Krásný raid, nashledanou. Byla to s váma sranda, ale já jdu. Nevím, tak asi tam byly jakoby nervičky, no. I guess. Byl lívnul exposed. Já jsem lívnul exposed. Přijďte zas. Bylo nám potěšení. To je nějaký paladin. Paladin umřel. A lucky, kámo, brácho. Já bych řekl, že ten... What? My jsou tady dva mrtví? Řekl, že ten Mr. Paladin úplně jako by chtěl jít pro ten copper main. A umřel u toho. A dívej se, já mu to teďka vyžeru. Tady by jsem warrior, ne mage, jo. Oh shit, that's stun. Perry, nevadí. Další stun, aha, dobře. Já to zabiju někdy. Doufám, že ten dwarf mezi tím nepřijde. A už? Easy. Oh shit. Ne.
Fuck you. Mhm, dva růže. Moje. A já ti pomůžu, že jsi mi taky pomohl. Elvin je s tvrdým I. A co tady dělá? Asi těží, I guess. Hej, tady je další. Píšu rychle. Nepíš rychle, píš správně. Já teda jakoby nemám co říkat, jo. Já taky jakoby píšu sami chyby, takže. Dám si dýní. Měl bych si koupit víc jídla. Tady nemám. A víte co bo... Shit, ten dodge. To spíš ten stun teda. Tam. A víte co přichází za chvilku, guys? Perry? Nice. Víte za chvilku přichází, talenty, první. Jasně, ten ki, ten stun prostě na 100 yardů. To je v pohodě. Bandana. Prostě dostaneš stun na 100 yardů pomalu, vidím. Ahoj, dovolil jsem si poslat jeden štít. Vyjaté? Děkuju ti. To mi přijde třeba tak za hodinu, ale děkuju. Aha, dobrý stun. Stav opět. Aha. Jo, dobře, dva za sebou, v pohodě. Důvod, proč nesnáší tyhle ty bandity třeba, prostě kvůli těm stunům. Jak takhle se leveluje Warrior, jo. Kromě těch stunů. Ale Warrior se leveluje prostě tak, že dáte hamstring. Dáte prostě hamstring a dodžujete. Přes bleedy. Kráva tam vzadu. Ty krávo. Kde? Nevidím krávu? Kde je kráva? Tady je kráva. Kráva blbá. To prostě nikdy nehrál na vanilla TBC Vára? Jakoby kvůli tomu, kvůli míli ataku mnou, kvůli tomu, že se to XP stylem hamstring a zdráš. Tam jde to nějaká nová roha, čo asi chce na streamu, what? Ale borci, dívejte se toho armoru už prostě 56. Levelování bylo strašný, to levelování úplně v pohodě, hele. Ono když dojdeš na... Hey, fuck you, bear. Ono když dojdeš prostě na určitý level, tak je to úplně na pohodu. Popravdě, na určitým levelu už je to úplně na pohodě. Ve chvíli, kdy máš prostě dobrou two handu a kdy už máš pár základních talentů, tak to leveluješ easy. Roguna, celkově podle mě mývíčka, TXP, dobře, pokud upgradeuješ dostatečně rychle zbraň. Mabel, kde seš Mabel? Hey there. See you around. Here's, když se teď si dá potion. Here goes nothing. Glo. A je pryč. To je skvělý quest. Jako na ofi. Tak, potřebuji ještě tři bandany minimálně. Budu tady přes piráty, teda přes bandity. Ta hudba tady prostě. Ale tak Atremis si on psal o... Podle mě jakoby obtížnostně levelování. Ne, že to je jakoby nudný. Ale spíš jakoby, že to je těžší. Nemyslím, že to bylo o tom, že to je, že to bylo jakoby špatný nebo tak. To bylo za double crit, ty vole. Shit, man.
Nějaký double insane crit tohleto. Pojď, játr, mě se zůstává dennodenně tady tohleto. Dennodenně. Ještě se svojí dyslexií to jakoby. To všechno špatně. A tam vždycky vidím úplně jiný věci, než tam jsou ty stuny. Nenávidím ty bandity prostě. Ty stuny jsou strašně odporní. Jakoby jasně no, mage s vantkou, to je jiná lahůdka. Prostě zafrýzuješ a vantkuješ, nebo warlock. Nahlazíš dotku, drží to voidwalker a ty jenom vantkuješ. To je prostě jakoby jiná paráda ten leveling, že jo. Pět. Mě prostě na to, mě variant leveling prostě přišel zábavný. Prostě je to challenging, mírně challenging. Je to mírně challenging, a dobře. No. Je to prostě mírně challenging a... Člověk musí si dávat pozor kam jde, jak půjde a tak dále, to je prostě takový tank like. Nebo light. To je tank light. Během toho levelování jsi takový tank light. Kde ty prostě jakoby si musíš dát pozor, kde půluješ a co půluješ a jak půluješ. Dát si pozor na HPčka, jo, jestli máš cooldowny a tak. Jasný, prostě jakoby ty tam rubeš mobku sice půl hodiny, jenom kvůli tomu, že prostě dáváš malý damage a máš málo rage a tak dále. Ale jakoby nechceš půlnout třeba dvě mobky, prostě nechceš. Ježíš, já miluji ty profese. Já jsem už úplně nadšený. Já jsem hrozně nadšený a natěšený na to, že si půjdu vycraftit prostě tu zelenou sekeru. Kdy se vám to naposledy u profesí stalo, že jste byli natěšení na nějaký item a úplně jste s radostí farmili ty itemy, že za chvilku už to bude, za chvilku si to vycraftím. Ještě párkrát tady něco vytěžím a za chvilku si jdu pro ten item. Já se nevýslovně těším. Je krásu, ale těch vejnů, kolik tady je? Čtvrtej. Musím dělat Dark Moon na alty. Dark Moon je jakoby docela už outdated, ne? Už jo, stane... Takhle, za mě problém je v tom, že ty prostě potřebuješ random, no random, ne úplně random, ta Breath of Bond Sandy. Jsou si Activision konference čtvrtý kanál, ne, kvartál teda. Tak to je jasný katalista, no. To nepopírám. Ale jakoby podle mě ten exciting je tam krátkodobý. Že to není to nadšení tam tak nějak dlouhodobý. Já jsem třeba dneska si ukraftil 415 boty. Byl jsem z nich nadšený chvilku, no. Říkal jsem si, jo, dneska si je konečně vycraftím. Ale není to jakoby to, že farmíš? Ano, to vím, Atremisi, to vím. Asi jako úsekady, co vím za 3 levely. Jo, jenom, že tady ty 3 levely budou trvat poměrně díl. A spíš jde o ten farming, víš? Dejme tomu, já jsem si ukraftil bizboty. Jenomže... Tam byl ten průběh takový, že prostě jsem si jenom spočítal, kdy to budu mít. A viděl jsem, že k tomu prostě dojdu. Nebylo to takový, že jsem běhal a farmil a hledal. Ano, rekordní rok, 800 lidí, čau. A čím je to způsobené, já teda myslím, co se tam děje. No, jakoby, co se tam děje v Blizzardu, jakoby, čím to je, že vyhazují tolik lidí a tak dále. Jakoby teoreticky, jestli jsou tam lidi navíc, mají novýho finančního ředitele, takže jakoby je to pochopitelný. Oficiálně. Já nevím, být... Upřímně jsme moc podezřívaví, upřímně prostě...
lidi se v tom moc šťourají, moc spekulují, moc hledají a celkově internet si myslím momentálně jakoby podrývá jakoby to, co v tom Activision Blizzardu zbylo, internet to ještě podrývá a jakoby ještě jakoby podkopává všechno, to co se tam děje, tak on to ještě jakoby sráží níž internet. Podle mě shit věci se dělí kdysi, jenom teďka se v tom víc šťourá. Tak problém je určitě v tom, že THQ Nordic koupili Warhol za 34 milionů eur. Hru udělali zadarmo prakticky. Prachy dostali z Kickstarteru. Prodali za 34 milionů eur. Já myslím, že někdo je asi spokojený. Tak i ty nějaký náklady, zrovna oni tam jakoby na tom Kickstarteru vybrali mnohonásobně víc než chtěli, že jo? A tady si tak jde o to, že MMO hra je celkově nákladná a prostě ty výdělky z té hry jako takový nejsou, že jo? Máš sice jakoby nějaký monthly subscription, jenomže to není ten výdělek, který ty chceš. Jakoby nejde částka, ten potřebuješ víc, proto tady máme mikrotransakce, proto tady máme víc prostě mountu a tak dále. A tím, že prostě se dá platit goldama momentálně a na začátku BFA se těch goldů vydělal ranec, tak z toho důvodu si myslím, že jakoby to ještě kleslo, možná. Jinak by to je klasický human leveling, prostě červený triko, to musí být. I human, když leveluje. Jo, navíc podle mě prodeje BFA nebyly tak velký, nebyly tak obrovský, jak se očekávalo, protože strašně moc lidí si to nakoupilo v pre-order si dalo, hrozně moc lidí. Z toho důvodu, že chtěli unlocknout vlastně Allied Race, tak té BFAčka prodalo rekordní množství v pre-orderu, jenomže legit kopii potom jakoby, nebo legit hru si potom nekoupilo už tolik lidí, když to vyšlo, takže tam se mohl taky projevit ten problém. Light bless you. Tak, já furt dám mapu. Bounty, report. Dobrý. On má mounta, on si šel teďka koupit, ten borec si šel koupit svého prvního mounta, tomu musím zatleskat. Já si myslím, že jakoby spuštěním klasiku se ty tržby zvednou, výdělky se zvednou, akcie se zvednou a všichni budeme šťastní. Neplánuji nic vydat velkýho filuto, ale přímě Vanilla se jako taková nevydává, jde o to, že oni nebudou nic prodávat. Jo, Vanilla jako taková nikdo si nekoupí prostě něco za 50 euro, chápeš? Jenom třeba půl milionu lidí nebo milion lidí navíc bude platit 15 euro měsíčně, jo. Ten klasik jako takový nevydávají hru, rozumíš?
Prostě oni nevydávají něco, co, za co lidi zacvakají 60 euro. Oni prostě jenom otevřou servery, za které lidi budou cvakat 15 euro měsíčně. Což není jakoby to, co si lidi představují. Oni prostě chcou prodat 50 milionů kopií nějaké hry. No, přeháním. 4 miliony kopií nějaké hry. To by byl jakoby ten správný goal. Jenomže oni jenom otevřou server. To není takový to vydávání, které by asi chtěli. Tak, první talenty. Budeme jakoby Deep Protection Warrior. Starý talenty. Old school talenty, hell yeah. Jestli opravdu prostě tam považovali ty lidi za zbytečný a že prostě to byly jakoby prachy, které tam nemuseli být. Protože upřímně, jakoby WoWko už není tak velký, jak bylo, podle mě těch lidí tam není, tak taková potřebný takový kvantum, jaký bylo. Rozumíš, možná, že doopravdy tam někteří lidi už byli fakt zbytečně. Kdo ví? To by neudělali fruto, to by strašně potopili sami sebe, byli zártopět. To, jakoby nejsou tak hloupí. Já jsem optimista v těchto věcech hrozně. A nebo možná naivní, berte si to jak chcete. Řekl, že všichni víme asi to stejný, hele. Firehand. A hraje Frosta, chápeš to? Firehand. Že by neudělali podobné věci víc nedávno, jako co například. Jakoby dali ti něco zdarma a musel si to nakonec koupit, mi nepřijde, že něco takového udělali. I rozhodu se to odstřelili. Ano, odstřelili, protože prostě ta hra nefungovala. Prostě Heroes of the Stone, přiznejme si to, jakoby nebylo nic moc. Kde to hraješ? Na TBC, Tromixy, na TBC. Jakoby nebudeš si držet dead game, že jo, zbytečný. Takže se třeba divím, že nějaký Realm Royale ještě běží. Takovou dobu, když byl mrtvej. Teď se to lehce zvedlo, ale prostě jakoby bylo to dead. Legit. Nevím, podívejte se prostě na progresy. Podívejte se na progresy guild, kolik guild progresoval předtím, kolik guild progresuje teď. To jsou podobné čísla. Hoc byl spíš nic než moc. Já osobně hoc nikdy nehrál, ani mi to nelákalo. Já prostě miluju, když expíte a úplně narazíte někde na Copper Vein. Byl risky charge, ale vyplatil se určitě. Tak, uvolníme si další slot. Určitě Miozy. No teda Filuto, určitě to mělo jakoby svoji komunitu, každá hra se vždycky najde svoji komunitu. Jenomže uživí ta komunita tu hru, to je ta otázka. WoWko nemá konkurenci pořád, jenomže tady musíme pracovat s tím, že MOBA žánr jako takový je populární a hranej, jenomže MMORPG žánr je mrtvej. Dlouhodobě.
No, takže musíš pracovat s tím, jakoby, co máme a nemáme. Jo, no, Atremisim, to je pravda. Já si musím udělat ty bandáže, nemám. Ale popravdě, asi i dneska se některé mobky healujou. Určitě. Že se i dneska modloci healujou ve Westfallu a tak, jenom ty je zabiješ tak rychle, že si toho nevšimneš, popravdě. I guess. Víte, co si myslím, guys? Že my se dneska dostaneme na Hogera. Já si myslím, že se dneska dostaneme na Hogera. Napíšte tam. Ale ta zrada byla spíš to, že všem na blízko říkali, jaké mají velké plány pro další sezónu. Lidi to pracovali. Jo, takhle. Takže já jsem hotspada nesledoval, takže nevím, jo. Nechci do toho kecat. Ale jestli jakoby lidem něco naslibovali a pak to jakoby takhle katnuli. Holt se něco změnilo, no. Raid na Hogera. Asi. 40 man raid na Hogera. A pak RIP, je to quest. Čili nemám rád tenhle ten quest, já budu blokama. Nejenom, že u něho hodně často umíráš. Ale taky... Ty finy vůbec nepadaj. U ty šupiny. Všechno přichází a odchází z trendy dané doby. Naše doba začala populárně TSK, RPG, RPG, FPSK, prostě se začal přicházet na bubary. Poslední v době je firmem Battle Royale, tak si věc prostě mají. To je pravda, to je pravda. Jakby lidi mají stále rádi RPG, ale musí to být... Tak neusínej, Korelasi. Forehead. Jakoby souhlasím, jestli dneska je populární prostě Battle Royale. Server update za 30 minut. Dneska je populární Battle Royale. Dneska je hlavně populární rychlost a to ti RPG hry úplně nedají, víš jak. Zrovna RPG hry jsou vždycky tak jakoby slow faced progress věci. Nic tady nepadá prostě. Tady je bedna. Oh, kámo, tam je čestá. Tak tam se musím dostat prostě. Za každou cenu. Prostě ty kryty, co dostávám a dávám. Insane. Zovka se stala FPS hra, wow. To musel být genius, ten člověk si to napsal. Já nemám jídlo, mám ryby, ale to mi nemoc nehýlne. To se v prdeli, když už tě ani first aid nehýlne proper. Tady půl nám ještě tohodle. Guys, já budu mít bednu, jestli tam bude mail zelený, já budu úplně skákat radostí, guys. Dodge, block, parry. Jo, feels like vanilla. Jakoby WoWku FPS, kámo. Kdy nemůžeš mi prostě takovou radost bedny, Miško, to je pravda, no.
Já si ještě nemůžu dělat first aid. Tam tu rybu. Měl jsem avoidance tanka, ne asi. Jo, to, že prostě všechno trvá, i když prostě dneska máš, dejme tomu nějaký joiny, quick joiny a tak dále. I když máš tyhle ty věci, tak to prostě trvá. Jo, najít grupu, poskládat grupu. Tak teď jsem v ripu, hádejte, kde je v ripu, roháče v ripu. Jakoby mám potku, tak možná. Aha, dodge. Ne. Ty tyhle ty kundy dávají prostě nějaký backstepy. Jakoby víš, že to je starý WoWko, když si umřel někde tady a... Ne, vlastně jsem umřel tady, dobrý, easy. A dobrý. Nedobíhám tak daleko, a dobrý. Lol. Jakoby neběžím tak daleko. Nejhorší na dlouhým dobíhání vždycky bylo to, že jsi věděl, že když tam doběhneš, tak si to všechno respawne. Pepe hands. Ahoj tu treat, jsme ti originálně pozdravím z WoWka místo z Twitche. Miluju to. Když mi vždycky lidi píšou do chatu a pak já něco odpovídám na WoWku a pak já něco odpovídám a lidi v chatu se můžou divit tomu, že odpovídám na něco, co tam není. Na to dobíhání mít sebou raději knížku. Víš, kolik jsem toho načetl vždycky. Já si pamatuju právě, že jsem během Vanily četl u WoWka. Já si prostě legit pamatuju, že jsem během Vanily u WoWka četl. Hodně. Já jako malej jsem četl hodně, hrozně moc, protože jsem furt jezdil hodiny a denně jsem najezdil hodinu a půl autobusem. Když jsem prostě vždycky už jsem měl knížku a četl jsem si i doma. Ano, u babičky, když jsem přijel z tréninku, tak jsem si četl u babičky, než mi vyzvedl otec, že jo? A pamatuju si, že jsem si četl právě, že i u WoWka, což je divný. Jakože dneska si říkám, že bych si taky četl u WoWka, a dneska to prostě nejde. A teďka si uvědomíš, že kdysi to šlo, protože prostě během toho farmení neměl co dělat jinýho, já jsem si prostě u toho fakt ležit četl. Tak jo, teď to uděláme chytřeji. Prostě vymakáme nějak. Tam je shout. Pery. Ty taky u WoWka hraju? Tak bylo by divný, kdyby si u WoWka nehrál, hala. Bedna. Zelený mail. Tel Abim banán. Healing potky. A... Šedý boty. Ok. Jsou lepší jak mám. Je to upgrade guys, je to dobrý. Hlavně ty potky jsou cool. Dostat tolik potek to není jen tak. Hlavně banán. Já prostě ne, já nestává se to často, jo. Naposledy se to stalo teda, když jsem expil postavy pro někoho za peníze na TBCčku. Tak jsem, to neexpil jsem to logicky na streamu, že jo. Prostě 24 hodin jsem u toho třeba seděl, ale měl jsem u toho zapnutý film, seriál nebo tak, a to je... Já se tak naposledy fakt, co se to stalo. Už to moc často neděje. Že bych si u WoWka něco zapl, jinýho. Mám prostě zapnutý WoWko, no. Only. Maximálně do pozadí nějaký YouTube video nebo tak. A ono jde spíš momentálně o to, že už moc často nekoukám na jiný věci, že jo.
No to takhle jinak, moc často se mi nestává, že bych hrál. Často se mi nestává, že bych hrál a nestreamoval. Já to mám teďka v BFW, jsem měl knihu od Pratchetta. Audiobooks. Taky není špatný nápad, no. Bych se na to asi nedokázal soustředit. U streamu se to asi moc nehodí. Jakoby můžu, že jo, ale. Jenom nevím, kdo by to ocenil, Filu, to. Shit, já jsem zase půlnul dvě mobky. A tady mi si dobrou noc, hezky se vyspí, kamaráde, hezky se vyspí. Hlavně, prosím si, hlavně nezaspí zítra, hlavně nezaspí. Já to taky za chvilku zapíchnu, protože chci stávat ráno brzo, no. Doděláme tady ty questy, skočíme zpátky do města. A taky to zapíchnu za chvilku, každopádně dobrou noc, prosím si. Tak já to beru tak filtu, že když už jakoby nestreamuju a zapnu si to vovko, jen tak. Tak u toho chci dělat něco jakoby užitečného i navíc, takže si k tomu pustím nějaký YouTube video aspoň, co se týče WoWka. Abych zůstal v obraze jakoby co se děje mimo, protože jakoby nestíháš si třeba, nebo to nestíháš prostě číst fora, nebo nestíháš číst foru, jo, logicky. Přesně tak, efektivně využít čas, no. Tak, Murloc si dan? Ani to nebolelo, jenom půl levelu. Podle toho minimapky ti asi už došel ten shield. Čekal, že to bude trvat teda trošičku díl, že mail většinou trvá hodinu. Zvláštní. Careful. No a teď mám dilema, mám si udělat tu zbraň nebo mám pokračovat s one handkou prostě. 30 copper oru, ten mega. Mám mít one hand, nebo two hand? Mít Fury Warrior nebo Arms Warrior?
Těžký dilema. Přímě, těžký dilema. Tak dávám co číst? Cvárka v knížky, svědí. Proč mám u sebe Earth Root? Moc se mi neporadí. Počkej, když mi Myško poslal shield. Pinking. Když mi Myško poslal shield, tak budu pokračovat s Vanhandkou, ne? Chci prvně přečíst celou kroniku, proč? Plus otázku, kdy budeš mi trojku. Bude se hledá lidi na Hongera. Pojď mi trošku víc, kronika je super. No, ale dobře, nebudu si dělat tu handku. Rozhodnu to, nebudu si dělat tu handku, udělám si prostě keci různý jiný. Zbytečně dělat tu handku, budu pokračovat s vanhandkama. Je to delší, ale za to lepší. Curse of Stolvan. Tady někdo. Jaký shield. Díky za buckler. Krásu, jaký armor. Tak. Jo takhle ne, to jsi neposlal ty Myško, jo. No někdo jí. Tak i tak děkuju, i tak děkuju. Za shield. Oh shit, never mind. Great all. Co nás naučí? Rukavičky. Legy. Zelený. Hey guys, budeme mít zelený legy. 45 až. Rip. Navrna se mi hodně líbí, že se ten svět tolik podobá Warcraft trojce. Chci říct, jako, že potom se ten svět už Warcraft trojce nepodobá? Nebo jak to myslíš? Blbost, ne? Já si jdu udělat ty questy na plánky. Jo, takhle to myslíš, už to chápu. Chápu. Jo, to dává smysl, hele, to dává smysl. Dobře, Hogger dneska nebude. Už to vím teďka, Hogger dneska nebude. Jdeme udělat Warrior Training, což znamená, že jdeme si udělat Death Stance. Jo. Ale třeba budu vypříšet, já tak to vypadá hodně podobně. Máš pravdu, souhlasím. Asádný Forge podobně. Souhlasím, máš pravdu, no. Ten design se změnil později. Vlastně už od vodka jsou tam úplně Alíci mají jiný budovy a tak, že jo. Unavailable. Já jsem říct, že mám docela dost silveru, no. Spadl jsem se. Teď ty budovy od Humanu vypadají hodně jinak, ano, máš pravdu. A zároveň se mi hrozně moc líbí, jakoby je to takový jasně definovaný WoW style, no. Tím způsobem je to pořád dost podobný,
Vím, že třeba ty pevnosti se dost změnily od votlku, už od votlku. A třeba taková ta základní base, jak je tady, tak to je úplně klasický WoW, klasický Warcraft, nebo ta forčka. Máš pravdu, no, to je klasický Warcraft. No ty domky, že jo. Ty domky, to jsou prostě klasický farmy. Warcraftovský. Můžu zahodit. Třeba tohle to je moment, u kterého si můžeš prostě číst. Běž, běž, utíkej. Orvin. Tady je quest. Na plánek z blacksmithingu. Já myslím, že to je ten quest, tady tenhle ten, že ten Elmore task. Že ty odneseš něco tam, odneseš něco zpátky a pak dostaneš quest na plánek. Starý Stormwind. Starý Ogrimmar je hezčí než starý Stormwind, a nový Stormwind je hezčí než nový Ogrimmar. To je docela smutný. A tohle to je super, tohle to se prostě nezmění, tohle je pořád skvělý. Nový Stormwind je rozhodně lepší jak nový Orgrimmar. Nový Orgrimmar je prostě garbage. A ten starý. Ah. Engineering tank prostě. Tamka. Jo, kdo ne, Korel, asi kdo ne. Jakoby, hele, první věc, co uděláš, když přijdeš prostě do hlavního města, inspektuješ lidi. Prostě musíš. Prostě kdo neinspektuje dneska lidi, what the fuck? Healer. T4, kámo. Další to je čtyřka. Není to z Grula? To je z Grula! Jsou šoudry z Karazanu? Ne, nejsou. Z Karazanu spadají podobně, ale ta čestá je z Karazanu. Yeah. To je sick čestá. Ten prok. Tak to je jiný Warlock. Tohle to. Vortex. Co tradem, co prodáme. Já jsem se chtěl pojít, jestli jsou to nějaký plánky, že? Recepty, blacksmithing, starch. Nejse, copper, invest. Usable items, to je ono. Jaj. Jsi za tolik? Já bych si to mohl udělat hned. Mám to si 16 silverů, to je hodně moc. No nic, nemůže brákovat. Třeba jsme gold. Fuck. Hello, okay. Napiš, že jsi streamer, na to ti všichni serou.
Jeden Warlock. Warlocku, Warlocku. Warlocku. Tak co, myslíte, bude tak hodnej? To je týpek. You are great, man. Thank you. Tady. Yupi. MVP. Ten týpek byl prostě čistokrevný MVP. Já jsem věděl, že on bude muž na svém pravém místě. Dívej se na to. Bam. Je to tam, guys, je to tam. Eš, musím dělat tu čestu hned. Kde je ta česta? Vesta, tady je. Dívej se, jaký sekáč budu. Prostě úplně základ warrior levelingu, musíš vycraftit jen všechen gear. I ty boty bych měl, kdybych si tam nedal lepší, že jo, samozřejmě. Banks Rus. Jedna ráno. Pijou hodiny v Orgrimmaru? Nevíte? Asi ne, že? Proč by byly taky hodiny v Orgrimmaru? Tam žádné hodiny nejsou. Líbí se mi na Stormwindu, že tady prostě odbíjí hodiny, když uběhne hodina. Orgrimmaru jsem si toho nikdy nevšiml, jestli se tam děje nebo ne. Proč drží ten sword? By neměl držet. Má hezký armor. A oni by tady měli chlastat. Fight me. Tak to je poslední, co gameka na fríčkách řešili. Tak tady hodiny odbíjí, že jo? Korela se. Karm. Jakoby prostě alíci mají tak jednoduchý quest prostě. Za to horda má úplně super hardcore quest. Horda musí přeplavat řeky a domy a já nevím co ještě. A na Stormwindu se mi vždycky líbil ten výhled na katedrálu tady. Jednu z prvních věcí, kterou si na WoWku pamatuju. Já mám buglej postoj. Rip. Ano, Myško, ano. Druid, paladin. Už jsou běžní tanci. Hlavně paladin na AOE tankování. Druid je takový držák. Druid je jakoby obstojný. Běž do stok. Proč bych chodil do stok? Jdu, semka. Jeden z prvních obrázků, který si pamatuju z Vanely nebo z WoWka, byl mage právě a za ním byl jakby, byla za ním vlastně katedrála. A castil tam takový ten klasický picture, jak tam stojí ten mage a za ním je katedrála, katedrál square celkově. To je jedna z prvních věcí, který si pamatuju.
Já mám přešit tohoto, ať mi to dingne na 45. Naučím se tyhle legy a nemůže vycraftit, protože mi chybí fine thread. Tak, zelená čestá. Noob crew. Jo, na 10. levelu, no. Quest na res u paladinu. Jdi se na to je fešák ten varior, to je fešák. Víte, co se mi tady nejvíc líbí? Tohle. Salut. Jaký bude za salutuje? Cathedral Square, a ne tady hraje ta. A úplně holy music. Nevím, jak to popsat jinak, než jako nábožná hudba, ale... To není nábožná hudba, čili jako... Spiritual music. Duchovní hudba, to je to správné slovo, duchovní hudba. Chor, ano, chorál. Tohle je skvělý. Greetings, warrior. Welcome to the Cathedral of Light. Jak se otočí přímo na tebe a řekne to tobě. O, to je skvělý. Já tady ty malinký detaily úplně miluju. Zvlášť na fríčkách. Zvlášť na fríčkách, když jsou tady tyhle ty malý detaily. To je skvělý. A hlavně když ti zdraví jakože bariore nebo poutníků a tak dále. Ne, jako greetings champion. Ty questy pro klázy jsou super hunter pet, třeba nebo secondary Oruguny. Ano, souhlasím. Dávali ti to takovej pocit. Dávalo ti to pocit výjimečnosti. Takže takový class specific. Tady jak se staví ten přístav už, to je taky skvělý. Disconnect. Pěti úvod loku, ano. Ano, dávalo ti to jakoby connection s tou tvojí class, to bylo hrozně skvělý na tom. No, každopádně. Tímhle tím disconnectem já se s vámi loučím. Mějte se krásně. Tomu se dneska na pufko nepodíváš. Nepodíváš, no, park už tam není. Park už tam není. Díky za stream, good night. Filu to, mějte se krásně. Mějte se krásně, lidi, hezky se vyspěte. Děkuju vám, já vám děkuju za stream, děkuju, že jste tady byli. A uvidíme se zítra přes den. Zítra přes den asi nějaký M+, nějaká fun, nějaký chill. Hlavně M+, bych asi zítra chtěl hrát. Večer bude raid. A po raidu asi zase hoďka nostalgie. Možná i přes den dáme nostalgii, uvidíme. No nějaký WoW videa, já nevím, uvidíme, co se vykutí. Každopádně děkuju moc za stream, mějte se krásně, hezky se vyspěte. Dobrou noc.